Přátelé, tak standardka Tišková, kdo je tady domácí, podpoříte svůj tým, ale zpěskáte je trošku, protože potřeba za tým dám poslat úplně jenom kvůlitá derby a tomu, kdo je tady vlastně na domácí Trávníku, Švanci rozehrává třeba. Hey, Robert! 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 H
To byla poslední akce prvního poločasu, kde se Jiří Štík ujali. Vedení v 17. minutě 1-0, to vedení platí i nadále. Zatím jediným střelcem zápasu hostující hráč číslo 12, Tomáš Peřina. Tišovského fotbalu, tak si řekněme, na zápas Česko-Holandsko v Brně. Věkové kategorie do 20 let. Akce by se dala nazvat, nebo nazýváme ji Tulipány na Srbské. Hraje se samozřejmě na městském stadionu Srbské ulici. A máme tady 25 cen po dvou skupenkách na tenhle duel. První skupenka, budu říkat vždycky římské číslo 1 a k tomu konkrétní číslovku. Takže římská 1 a 53. Římská 1 a 6, 1,52, 2,19, 2,35, 2,108, 2,218, 1,69, 2,233. Dalším dnes slavnostně oceněným je pan Radek Seidl, brankář a dlouholetý funkcionář. Dále pan Pavel Brichta, nejvyšší obránce, dlouholetý předseda klubu. A také pan František Hanák, další z brankářů, jinak po konci jeho golmanské kariéry, klub dodnes soustavně, stabilně podporuje. Já gratuluju k tomuto ocenění. Ještě jednou pan Miloš Kovář, Jan Pilný, Radek Seidl, Pavel Brichta a František Hanák. Někdejší tišnovští hráči, ano, tak ještě celá pětice na zvětšení, doufám, že někdo fotil. A už jsou tady pouze čtyři. Zajímat, jak ty výsledky vypadaly. Včera zastávka se Žovětínem 2-1 pro domácí. Hrušovany remizovaly s tím SN Brno 2-2. Slatina se Šlapanicemi, to bylo také. Derby ještě dvou blížších si geografických soupeřů. Remizově 2-2. A jinak v rámci soutěže se dohrávalo ještě 11. kolo ve středu, ve státní svátek, kdy zastávka zdolala Kunštát 3-1.
servisu, tak věřte, že bylo rozlosováno i čtvrtfinále krajského poháru. Tišnovu připadla Dosta Bystrc, jinak další dvojicí je Kunčát v Kosonově, Slatina s Bzencem a další čtvrtfinálový souboj Vojkovice proti IS Znojmu. Termín těch čtvrtfinálových zápasů je až v roce 2016, a to na jaře 26. až 28. března. To by měl mít hrací termín čtvrtfinálových bojů těch dvojic, které jsem právě říkal.